Zdravím vás, přátelé, já jsem SPH, tady tohle dokument Ještě to jezdí, který se zabývá těmi nejzajímavějšími mimořádnostmi ve světě železnice. Zejména pak v Olomouckém kraji, ale jsme všude tam, kde se něco děje. A o čem to bude tentokrát? Přátelé, to bylo pro dnešek vše. Budu se těšit zase příště. Do té doby. Na viděnou.